Tak dobrý den, moje jméno je Jiří Navrátil. Připravil jsem si přednášku na téma OpenBSD, ale jak tady kolega správně poznamenal, špatně jsem to pojmenoval. Takže jmenuje se bezpečný nebo použitelný. Ten název jsem zvolil kdysi dávno, když jsem se přihlašoval jakoby uchazeč o to tady přednášet. A pak už jsem to nezměnil, co jsem měl udělat. Celé je to o tom, že budu mluvit... Jo, všichni asi víte, že když se zvyšuje bezpečnost, tak se často snižuje použitelnost. A vlastně asi nejbezpečnější nebo jedna z nejbezpečnějších variant může být, že ten počítač vypneme, se všeho odpojíme, strčíme ho do banky, do sejfu, hlídá ho ostraha a jsou uložený v bezpečí. Ale kromě nějaký pásky, CDček a tak dále tam uložených, asi počítač potřebujeme používat. Jo? Takže čím víc toho dovolíme, tím větší riziko je, že nás někdo napadne. Takže vlastně tenhle nápad vznikl, když na mě vyskočila někdy nějaká reklama OpenAltu. Děkuju, že jste mi umožnili tady přednášet a děkuju vám, co jste přišli, protože je doba oběda. Vedle se losujou nějaké ceny a ještě... Jo, ahoj, díky. Ještě tady ve vedlejším sále, tak sálu je tady 5, přednáší o umělé inteligenci, takže děkuju všem, co přišli. Tak jo. Něco o mě. Živí mě práce pro Oracle, vyvíjím, starám se o Unixy, o Linuxy, trošku si šáhnu na databáze. Přednáším v Ostravě jako externista Unixové operační systémy, to mě hodně baví. Ti studenti tam mají 2 fyzické krabičky, jsou propojený sériovým portem, instalují si tam věci, zkoušejí si virtualizaci, web server, databáze. Současně si ty svoje věci udržuju v chodu, takže vlastně cokoliv já mám na internetu, tak mám na svým železe s OpenBSD a používám na svým soukromým notebooku OpenBSD, tohleto, co je tady před vámi, a budu říkat, co mě na tom vyhovuje a proč to používám. Samozřejmě doufám, že když občas začnu mluvit moc nadšeně, aby to nevypadalo, že vás chci přesvědčit, abyste to dělali taky. Jako budu rád, když tam najdete něco, co se vám líbí. Třeba tam budou věci, co se vám nebudou líbit a řeknete si, tohle tak nechci, ale takže jako je to o tom, že vám řeknu, co mě baví, se líbí a když si něco odnesete, budu moc rád. No a když jsem si to chystal, protože já už jsem tady říkal, že vlastně mě vyděsilo, že jsem byl přijatý, tak jsem si říkal, to jsem tomu dal a začal jsem chystat, co všechno bych měl říct a vzpomínal jsem na Brno a tak dále, protože tady jsem strávil kus života, tak jsem nakonec nějaký věci dal na slide, takže já to rychle proběhnu. Ono to může být i zajímavý z toho pohledu, že teď v roce 2023 nám některé věci můžou připadat být jako strašně dávno, ale vlastně, když začnu sametovou revolucí, v té době se tahle ta univerzita jmenovala Univerzita Jana Evangelisty Purkyně v Brně, protože se nemohla jmenovat Masarykova v té době. Já jsem studoval na Přírodovědecké fakultě a vlastně v Gorkýho klubu vznikl taková centrála, takový koordinační centrum studentů vysokých škol a tenkrát nebyly mobily, nedalo se posílat zprávy a tak dále. Takže ti studenti z vysokých škol se bavili mezi sebou, cestovalo se Praha, Bratislava a vlastně skládali se ty informace. A pak se povedla úžasná věc, že z kancelářských strojů Brno a potom od studentů z Rakouska, z Linzu, z Vídně jsme dostali nějaké vybavení a začali jsme přenášet přes modemy vlastně ty data. Takže T602 textový editor, co uměl česky. Ty data se přenášely v různých směrech Praha, Brno, Bratislava. A ten modem umožňoval, že ta komunikace se výrazně zrychlila. My jsme to vytiskli, možná jehličková tiskárna tenkrát, kopírka pučená a tak dále. A pak se to vždycky ráno roznášlo na ty školy a tak dále. Takže vlastně já jsem se takhle dostal ke komunikaci, k modemům. No a potom vlastně, když to všechno se dobře začalo vyvíjet, tak z toho vybavení, co jsme dostali, tak jsme založili informační centrum studentů a tam jsme vlastně dali ty modemy, tiskárny, kopírky a vlastně už v roce 1990 mohli studenti z vysokých škol používat Fidonet, BBSku, to znamená taková nějaká forma komunikace, kterou bych přirovnal předchůdci internetu u nás. No a jako student jsem se dostal k tomu, že na... Jo, a ještě zajímavá věc je, že teď je to poprvé v této budově a tahle budova má pro mě jakoby hrozně zajímavý význam, protože v jejím okolí ve třech směrech jsou ty věci, o kterých já tady budu mluvit. Takže Burešova 20 je zhruba tamhle,
kde byl ústav výpočetní techniky Masarykovy univerzity. Teď je tam nejvyšší soud. A tam vlastně já jsem pomáhal s počítačem a tak dále. A vlastně tenkrát už se tam dalo dostat k Bitnetu, takže jsem si vlastně šáhl na Bitnet. A když přeskočím tu Kounicovu, tak vlastně jsme i odtamtud šahali na... Pardon? Špatně jsem ukázal směr. Dobře, tak směry asi potom doladíme, ale dobře, tak na jednu stranu je Borešova 20, na nějakou stranu je Kabátníkova 2 a na další stranu jsou koleje na Kounicovi. Takže jsem spletl směry, pardon, ale je to jakoby, když se podíváte na mapu, tak je to vždycky relativně kousíček, obzvlášť ta Kabátníkova, to je fakt maličký kousek. Tak pardon, že jsem neukázal správně ty směry. Jo, a k té Borešově se tím chtěl říct, že vlastně s tou ústavou výpočetní techniky jsme mohli přistupovat potom i na superpočítač IBM a já jsem tenkrát vlastně vyvíjel nějaký software na rozklad přirozených čísel. Pan docent Fuchs to měl zpracovaný matematicky. Já jsem tenkrát udělal v C-čku algoritmus. Na tom počítači to běželo asi 4 dny. Spočítali jsme to do nějakého čísla 796, což do té doby to bylo spočítané do 200, takže to bylo tenkrát zajímavý a byl tam zajímavý ten přístup, že vlastně já jsem seděl v Brně, ten počítač běžel v Praze s panem profesorem Zlatuškou, jsme to pak jeli nějak prezentovat, bylo to zajímavá zkušenost. No a tu Kounicovu jsem přeskočil, další zajímavá věc, aspoň z mýho pohledu, doufám, že pro vás to může být zajímavý. Tak vlastně, jak jsem byl u těch modemů a ten bitnet a ten internet se blíží a tak dále, tak jsem bydlel vlastně na Kounicově. A tam jsem se bavil se spolužáky, bylo super, že jsme nějak dostali na Kounicovu a byli pro. A tenkrát vlastně vznikla nějaká studentská organizace, podpořilo to UVT, další organizace a vlastně byly to první vysokoškolské koleje v ČSFR, to znamená Česko, pomlčka, Slovenské federativní republice, co byly připojené do internetu. Tak a ještě Kabátníková. Já vím, že o Brně mluvím asi, nebo mají vzpomínky na Brno, ale pro mě je to silný, tak vydržte to chvilku, už půjdeme na to vězí. Kabátníková, jo. Teď nevím ten směr, ale Kouslínek, když se podíváte na mapu, tak je na severovýchod od tyhletý fakulty, Kouslínek. A tam vlastně jsem tenkrát díky těm modemům udělal pro jednu firmu prodávání aut a bylo to přes modemy, to znamená, tady byla centrála, ti prodejci aut byli po republice, nějak se to synchronizovalo a tak dále. Zajímavá věc. No a díky tomu, že jsem měl blízko k těm modemům, tak když vlastně na trh vstoupala Czech Online volný, tak vlastně po nějaký době se podařilo, že jsem se stal jejich správcem uzlu. To znamená, Kabátníkově byl největší dial-up připojený místo na internet a já jsem byl druhý největší zákazník Telekomu, první bylo Brněnské výstaviště a pak jsem byl já co do počtu telefonních linek. Proti Telekomu jsem pak nějak se připojoval toho bojkotu, to jste se slyšeli, že tam se nějak mělo výrazně zdražovat, pak to dopadlo relativně dobře. No a v roce 2000 už opouštíme stránku já Brno. V roce 2000 jsem odletěl do Dublinu, do Irska a pak jsem se přesunul do Prahy. Tak jo. Takže pardon, to bylo Brno. Jdeme na OpenBSD. Tam ty některé věci jsou propojené, občas se lidi ptají, co byl váš první počítač. Můj první počítač byl Atari, před ním jsem viděl ZX Spectrum a IQ 151. O 10 let později jsem měl vlastní doménu, že jakoby tenkrát bylo skvělý mít, když jsem měl přístup k tomu internetu, tak mít vlastní doménu a e-mail na vlastní doméně. Teďka to spousta lidí a spousta firm má, ale ne každý má i teď svoji doménu. No a to byla ta dobrá stránka, ale já jsem tenkrát ty věci neuměl, takže jsem někoho poprosil, ten mi nainstaloval, no tenkrát běžel Red Hat a Sendmail, mi ho nainstaloval, on to běželo. A pak Mirka Calda, kolega z Volného z Prahy, volá, že je nějaký divný trafik přes můj server a zjistili jsme, že jsou hacknutý. Takže špatná věc, vypnuto, zjišťovali jsme co a jak. No a Jirka mi tenkrát poradil, ať mrknu na FreeBSD, že oni používají FreeBSD. Takže to byla první cena informace. No a z toho, co jsem nastudoval na internetu, tenkrát byly e-maily jako Exim, Postfix. A našel jsem Qmail. A DJ Bernstein měl hodně zajímavý materiály o tom, co je všechno špatně s tím Sendmailem. To máte dole, kdybyste se chtěli na to podívat v tom linku.
A v podstatě navrhl svůj software, který byl hodně takovej, řekl bych, spartianský, ale měl velmi dobrý reference. Takže já jsem ho nasadil, na FreeBSD a vlastně až do loňského roku mi nějak jakoby furt běžel. On si tam za prvé je dobře napsaný, za druhý tam jakoby hodně limituje zdroje, dokonce vypsal nějaký odměny na to, že když ho někdo najde chybu bezpečnosti z těch zdrojáků, takže mu dá odměnu napřed $500, pak $1000 a tak dále. Byla tam zajímavá story, že vlastně někdo nějak výrazně upravil resursy, ale tím, že on vlastně ten Bernstein limituje ty resursy nějakým způsobem, tak vlastně tenkrát tam byla nějaká, jestli teda uzná, neuzná. Ale pro mě fantasticky fungovalo. No a teďka jsme se tady bavili s kolegou, že vlastně jsou... 2002 jsem byl v Lozán ve Švýcarsku, tam jsem se potkal s Honzou Fikarem. Bavili jsme se o tom, co všechno dělám, jak si ještě přístupy přes IPinu chráním pro jistotu takové věci. A on mi říkal, ať se podívám na OpenBSD. Jako FreeBSD, dobrý, ale ať se podívám na OpenBSD. No a tahle ta rada mě moc pomohla, díky. A bohužel jej nesedí. Honza Fikar teďka, ale prý tady ráno byl. A od té doby ho používám. Jako ten přechod byl postupný, strašně dlouho jsem ještě na těch FreeBSD, protože ty systémy jsou dobrý, ale postupně jsem přidával OpenBSD a měl bych přidat okoukami na rychlosti, protože jak mám tendenci vám všechno říct, co se mi v té hlavě honí, tak to nakonec nepůjde. Takže zrychlíme. Takže 2015, OpenBSD postupně do toho systému přidává další věci, hodně věcí, buď to opraví, třeba dlouho drželi Apache 1.3 opečovaný, anebo udělají vlastní. A když se budu držet jenom těch e-mailů, tak vlastně udělali vlastní OpenSMTPD, takže na posílání mailů, takže jsem v nějaký době ho přidal a tak dále. Slavili jsme 20 let Fiatu Ostrava, kde jsem pracoval a za 2 roky bude výročí 30 let. Security. Je tady někdo, kdo slyšel o tom, že OpenBSD je bezpečný? Můžete zvednout ruku, kdo to slyšel už? Jo, děkuju. Většina už slyšela. Já jsem vypsal nějaké věci. Některé věci, v tom byl OpenBSD první a přidali se v některých věcech, byl první někdo jiný, OpenBSD se přidal, to není podstatný. Podstatný je, že tam ty věci jsou a furt se přidávají a vlastně má to bránit tomu, aby vás někdo hacknul. Asi půjdu dál. Koho to zajímá, dole zase link na seznam a můžete si proklikat, že si přečtete konkrétní věci. Jo, tohle to bych tady rád se u toho chvilku pozastavil, protože předpokládám, že některý z vás zaslechli o těch velkých průšvizích, prostě o těchto chybách, co se staly. Heartbleed v OpenSSL, to byl opravdu velký průšvih. V podstatě OpenBSD na to téma udělali spoustu prezentací a tak dále a ten kód forkli. Existuje LibreSSL, OpenBSD obecně dělá to, že když je nějaká věc stará, tak se vyhodí. Když je nějaká věc špatně napsaná, tak se přepíše a tak dále. Takže asi víte, že některé ty chyby byly způsobené tak, že vlastně někdo šel z vyšší verze protokolu, si vynusil přechod na nižší verzi protokolu a tam byl schopen obejít to, co se obejít tam nemělo. Takže vlastně OpenBSD tyhle ty věci vypíná. Kdo programuje, tak mají pěknou knihovnu na to, jak programovat šifrovaně. No a Bash, další velký průšvih, taky jste o něm asi slyšeli, tak tam já jsem byl naštěstí v pohodě, protože já nejsem bezpečnostní expert, takže spolíhám na to, že OpenBSD lidi to dělá dobře a že když já na něco šáhnu a nějak změním, takže to tím nerozbiju. Oni v podstatě na svém webu říkají, že za extrémně dlouhou dobu jenom 2 bezpečnostní chyby v default instalaci. O jedný vím, protože už v tu době jsem používal, tam bylo něco s IP verzi 6, to rychle fixli a uznali to. Ale v podstatě ten princip takový, že vy to nainstalujete a pokud to nějak špatně nenakonfigurujete, takže ta defaultní konfigurace je udělána bezpečně. Jo? No. Takže já jsem v té době používal Cornshell, takže jsem byl v pohodě, ale taky to byl velký průser. Když si jenom přečtete
ten link, ten druhý, ten se úplně dole, tak v podstatě oni to dokonce porovnávali s tím, že to je ještě horší než ten Heartbleed, takže na ten Heartbleed říkali, že jedno na desítky, jednička a to jedenáctka a tak. Dobře. Co na nich mám rád, na tom OpenBSD? Já teďka začínám být nervózní, protože vidím, jak jsem pomalej. Tak přemýšlím. Dobře, zkusím teda to tak nějak, uvidíme, jak to půjde. Ta bezpečnost, potom to je to extrémně spartianský, takže komu, jako kdo potřebuje okýnka a nějaký klikání, dá se tam doplnit, ale celý to vychází z toho, že ten systém s váma mluví přes terminál a pokud to někomu vyhovuje, tak je to fajn, pokud to někomu nevyhovuje, tak musí si vybrat jiný systém anebo prostě na ty věci další potom používat nějaký GUIčka s tím, že ale i tak, že je to textový a spartianský, tak ty věci jsou strašně přímočarý. Instalace je rychlá, upgrade je rychlej. Vlastně z té příkazové řádky se toho dá udělat opravdu hodně. Já jsem tam vypsal platformy, na kterých jsem to OpenBSD použil. Jsou tam pěkně dělaný příklady. Co je úžasný, je, že vlastně, když si přečtete to FAQ, tak je to jakoby ideální první zdroj takovýho, když si chcete přečíst knížku o něčem, tak tady si přečtete FAQ, přestože ten název tomu tak jakoby to tak jako nezní, ale takový handbook. Jako jo. A když si otevřete manovou stránku, tak ty stránky, jsou, ty pages jsou udělané, ty stránky jsou dobře, to znamená, ty přepínače tam sedí, je to tam vysvětlený a tak dál, takže nemusíte googlovat anebo se ptát umělý inteligence, najdete to přímo v tom systému. Stejně já v tom systému mám zdrojáky, takže věci, které jsou nainstalované od OpenBSD, jsem se vrátil, protože vám chci ukázat, že vlastně to, co je od OpenBSD, je vždycky v takovým tom systémovým, to znamená bin, user bin, sbin, user sbin. Tak to je přímo od OpenBSD vývojářů a vlastně mají monorepo, to znamená, já mám stažený kompletní data a můžu vidět ty zdrojáky. Jakmile je něco na user lokál, tak se to instaluje jakoby zvenčí, takže tak se dá i hezky poznat, jestli je to doinstalovávaný, anebo jestli to přímo v systému. V tom systému je spousta věcí pro vývojáře na používání rovnou po instalaci. Úžasný support. Jako, když mám nějaký problém a hledám ho a strávím čas studováním dokumentace, manových stránek a tak dále, a pak teprve se zeptám a oni to z toho poznají, tak máte dobrou reakci. Když se ptáte na věci, co jsou v manové stránce, tak vás pošlou, ať se podíváte na manovou stránku. Ale jinak je ten support je úžasný. Já jsem se snažil najít, jaký jsou procenta používání OpenSSH, ale velmi pravděpodobně na tom stroji, co je před váma, když pustíte SSH minus velké V, tak vám asi napíše, že je tam OpenSSH. Můžete mě dokývnout, že to zkusili? Jo, super, děkuji, výborně. Pro lidi na streamu několik lidí tady zakývalo. Děkuji. To LibreSSL je ta bezpečnostní knihovna, vy tam budete mít předpokládám OpenSSL. Jo, díky. Jo. Tak, mimochodem zajímavá věc, hackathony jsou oblíbený a spousta dalších organizovaných událostí. To slovo pravděpodobně vzniklo od OpenBSD, jsou nějaký zdroje, co říkají Sun Microsystem, tak jsem mi dal pro jistotu do závorky. Firewally od OpenBSD. Tohle to možná někdo víte, možná ne, to prolítnu bleskově. Mně se líbí, že OpenBSD kdysi napsalo sudo a po hodně dlouhé době přišli k názoru, že se to špatně konfiguruje, že to není úplně ono, tak napsali Duas. Jo? Takže sám produkt, který vznikl v OpenBSD, vlastně byl přesaný na jiný. Takže tohle to je způsob, jak zvýšit práva pro uživatele. Multiplexer screen, OpenBSD napsal Tmux. K rsyncu existuje OpenRsync a dokonce k Gitu vzniká Game of Thrones. Trees, pardon. Game of Thrones něco jiného. Tak a teďka chci jenom říct, jak já jsem se dostal jakoby na té workstation, protože jak jsem se dostal na server na OpenBSD, to je asi zřejmý, to jsem tam vysvětloval, jako dobře, nebudu přirovnávat, rovnou jdu dál.
chtěl jsem přirovnat k tomu, jako když někteří lidi začnou myslet na zdraví až po úraze, tak když je někdo heknutý, tak je to fakt silný náraz, takže jako tohle bylo pro mě. Dřív vlastně bylo potřeba používat ty věci na lokálech, to znamená, já jsem musel editovat věci v Microsoft Officeu. To málo, co se dalo dělat s českým governmentem, s českou vládou, s úřady, se dalo dělat jenom z Windows Internet Exploreru. S komerční bankou jsem komunikoval přes nějaký jejich proprietární software a tak dále. Takže měl jsem spoustu potřeb ty Windowsy používat. A zkoušel jsem to řešit dual bootama, virtualizací. A současně jsem hledal různé alternativy, takže dole jsem vypsal, co všechno jsem zkusil. Každý z těch systémů měl nějakou výhodu. Potom, protože asi víte, že Steve Jobs si vzal jako základ pro macOS X FreeBSD, tak jsem si říkal, tak FreeBSD je dole, Apple, dobrý hardware, je to všechno propojené a tak dále. A podařilo se mi za poloviční cenu sehnat MacBook. Začal jsem ho používat. Spoustu věcí jsem si doinstaloval přes balíčky. No a našel jsem tam nějaké chyby v iPhotu a docela jako nepříjemné chyby, tak jsem to vyreportoval, protože asi děláte to, že když v open source najdete nějakou chybu, vyreportujete to, je to něco, co vracíte tomu, kdo vám ten software zadarmo dal. No, u toho Apple je to takový to, ale budiš, udělal jsem to a vůbec nic se nedělo. Takže jsem se, už nevím, co přesně byl ten trigger, ale prostě jsem se fakt, to byl ten spouštěč. Fakt jsem se nahněval. A napsal jsem slušnej, ne škaredej, ale slušnej e-mail Steve'ovi Jobsovi, že teda jsem zvyklý používat ten open source, on teda ten FreeBSD a tak dále, a že teda vlastně nevím, co s tímto. A takže teda tady má ten seznam chyb, a ať si to vezme a udělá, co s ním chce dělat. No a k mému překvapení mi za 2 pracovní dny volala ta paní, já jsem tam našel nějaký citace, takže vlastně to bylo zajímavé to dohledávat, protože jsem si nepamatoval, kdy to přesně bylo a tak dále. A překvapilo mě, že to vlastně, já to poslal v sobotu, a vlastně už úterý mi paní volala, pak psala. Takže vlastně dostal jsem někoho v Irsku a postupně to se mnou řešili, bylo to zajímavé. Takže tohle, co jsem říkal, tak to je fakt jakoby pěkná ta, takže tohle mě udrželo u Apple nějakou dobu, to bylo fakt dobrý. No a potom další zajímavá zkušenost s MacBookem je ta, že asi jste slyšeli o té kauze, kdy Apple nakonec musel přiznat, že na iPhonech, kde byla stará baterka, tak vlastně udělal to, že jste nebyli schopni používat. No oni to sami dělají, ale i s MacBookama. Takže vlastně tamhle nějaký link, kde jsem udělal nějaký artikl, protože nemám ten dosah v těch médiích, ukazuju na vás, pane kolego, tak se to vlastně nikam nedostalo, ale vlastně mám MacBook, kde běží OpenBSD a běží krásně. Samozřejmě ho používám na nějaké specifické věci. Tak, kdyby náhodou o něm uvažoval, opakuju, že to není kvůli tomu tady jsem, ale kdyby někdo, tak říká se, že ThinkPady jsou dobrý, protože je používají OpenBSD vývojáři. Teď je zajímavá věc, že... Hele, já už stejně nestíhám, tak se zeptej rovnou. Jo, a i 32-bitovej, i 64-bitovej a na Sunu jsem ho běžel a někde jsem ještě dohledal, když jsem popisoval, jak na nějaký mašině se musí vevnitř přepnout, abys mohl se dostat na serverový port. Takže jo, těch architektur je moc a mimochodem si myslím, že je to úžasná bezpečnostní věc, protože já třeba, když jsem přecházel z 32-bitovýho Qmailu na 64-bitovej, tak jsem se sakramensky divil, jak jsem si musel hrát s těma limitama, protože samozřejmě jsem se dostal díky tomu, jo, posun někam jinam. Takže je to, a myslím si, že je to dobrý právě, že takhle se doladí ty věci. Takže je to podporovaný, dal jsem tam někam, někde tam určitě, ta prezentace bude od zítra bude na mým webu, takže tam jsou když tak linky, tak jsou tam platformy a tak dál. Díky za otázku, super otázka. Jo, takže ThinkPady jsou dobře supportovaný, mimochodem i M1, M2 už mají nějakou podporu, nevím, jak jsou daleko, ale evidentně OpenBSD vývojářům se líbí ty nový MacBooky, takže možná časem bude šance to provozovat i tam. Je otázka, kdo si koupí jakoby to železo na takovýhle provoz, protože tohle to stalo, nevím, to stalo asi 15 000, tenhle ten notebook a je úžasný, já jsem s ním moc spokojený.
Takže jo, taková věc, prostě mám rád ten trackpoint, kde jsou ty tři tlačítka. Jak prostě v těch X pace děláte tím prostředním, tak pokud nemám externí myšičku, tohle to je úžasný. Jo, a dobrá věc je, že vlastně tady nespěcháte na to nejnovější železo, ale pak na to nejstarší, protože když je to ještě dobrý, ta baterka ještě něco vydrží, případně vám ji dají novou dovnitř. To jsou ty refab, než nevím, jak to je správně vyslovuje, dík. Tak prostým, já to nezopakuju, omlouvám se, kolega tady správně vyslovil slovo pro repasované notebooky. Takže vlastně tam ty drivery a tak dál jsou rozchozený, hezky to funguje. Klíčová Wi-Fi karta, ono se to dá ošetřit, protože tím, že některé ty věci intelovské a podobně drm, tak třeba já rád kupuju notebooky, které mají v sobě síťovku, takže pro instalaci si připojím tenhle ten kabel a pak už jdu na Wi-Fi, protože si potom stáhnu firmware. A když náhodou tohle nemáte možnost, tak se dá buď to použít nějaký starý Wi-Fi dongle, který ten Wi-Fi už, jakoby ten firmware je free, a nebo se dá připojit USB na tu instalaci jenom na Area 45 a můžete to zainstalovat. Nepotřebujete touchscreen, bacha na NVIDIA rozhodně ne, protože oni mají to tak uzavřené, že tam to nedostanou výváři. Jo, teď jsem narazil na to, že vlastně S3 se nějak mění, takže se musí povolit v BIOSu a tak dál. Dal jsem tam nějaké linky. Dole jsou ten Joshua Stein, má moc hezký články o tom, na čem se teda zběhnout. A jdeme si, že... Jo, co mám rád? Tuhle tu velikost, nějakých 13-14 palců, tohle je 14 palců. Tu síťovku, to jsem říkal před chvilkou, matný displej a aby byl tichej, to mi stačí. X-Window systém. Vy, co jste někdy konfigurovali jakoby ručně X-Window systém, tady to není potřeba. V podstatě vy si při instalaci řeknete, co je zajímavý, tak vlastně vy si vyberete platformu, kam instalujete a ten instalák je vždycky stejný. A vy se rozhodnete, chcete tam X-ko nebo nechcete. Jo? Takže vlastně ten zdroj je stejný. A na servery to dávám BexX a pak vám ukážu nějakou fintu, když to stihneme pro upgrade serveru. A kde jsem se zasekl, řekl jsem fintu a zapomněl jsem, co jsem chtěl říct, mluvím se o instalaci, nevadí, já se vrátím ke slajdu, jestli to bude důležité, tak se mi to naskočí. Myslíš, že instalátor je stejný a vybrat X, jestli jo nebo ne, konfigurační soubor X. Jo, díky, jo. Takže tady to vlastně není potřeba, jenom řeknete, chci X a oni naběhnou, jo. A jediné, co já si dělám, že si tam dám českou klávesnici a vypnu si konzoly, protože on normálně to defaultně hází konzoly, takže fakt úplný drobnostky. A teďka Window Manager, to je na celý den povídání si. Zažil jsem KDčko, Gnome, mám tam někde dokonce i vypsaný, ty budou vlastně na stránce další někde, mám tam někde... se mi to asi posunulo, ale... je na vás, co si tam dáte za Window Manager. Můžete doinstalovat KDčko, Gnome, co chcete. Mně stačí úplně obyčejný C2VM. Ovládá se z klávesnice, zvykl jsem si na to, vyhovuje mi to. Je to pro lidi, co rádi pracují v terminálu, tak mě dělá úžasně, když si můžu prostě tady udělat to a řeknu, že chci vidět videa a mám tam videa. A protože bych ty videa nestihl pustit na konci, jak je pustím teď, abych se trošku napil a odpočinul si, takže jsem natočil video v technické knihovně, abyste viděli, že se dá i natočit video na... Zvuk je nedůležitý, kdo ho neslyšíte. Takže vlastně tady jsem se snažil ukázat, že když já si povolím v kernelu, že povolím mikrofon a povolím video, což mám normálně zakázaný, tak to můžu použít i na video. Takže já jsem si vybral nějakou velikost okna a já vlastně nachystal jsem si to. Na začátku to rozchodit byla fuška, to znáte, když něco rozcházíte novýho, ale teďka to úžasně šlape. Prostě spustím si shell script, který udělá všechno, co potřebuju, pak mi to ořeže, převede a tak dále. Respektive ořeže, ve smyslu posune a tak dále, ale já jsem nechal začátek konec. Mohl bych si to jakoby ještě potom jakoby já ručně si říct, co chci dát pryč a co ne. A ještě tam mám, když teda se snažím trošku odpočinout s dovolením, tak ještě jsem ukazoval, když třeba bych chtěl pro studenty něco přetočit, tak můžu udělat i to, že vlastně
natočím obrazovku. No takový ten, jak ti youtubeři to posílají a vidějí, tak tohle to vlastně já si můžu na té mašině. No. A tam ukážu. Tak jo. Thank you for watching and bye. Takže, když si povolíte, většina věcí, jak jsem říkal, je by default zakázaná právě z bezpečnostních důvodů. Takže když povolíte v kernelu mikrofon, když povolíte kameru, tak je můžete používat. Jo, drobnost, pro, co to máte rádi, nevím, jestli někdo takový vůbec je, ale já jsem prostě z těch prapočátků zvyklý na to, že mám rád takový ten fokus, jak přejíždíte mezi myší. Takže prostě vám to mění fokus a píšete vždycky tam, kde ukazujete. Je to taková drobnůstka. Prostě každý z nás má asi nějakou věc, co má na tom systému rád. Mě třeba baví takováhle maličká drobnost. Je to prostě pro mě příjemný. Redshift, výborná věc pro kohokoliv, kdo používá Unix Linux. Je to software, který mu řeknete, kde jste, anebo on si to načte, ale já mu tvrdím, že jsem v Praze. A on mi běží na pozadí a podle toho, kde je sluníčko, podle času a pozice, spočítá, kde je sluníčko a postupně mi upravuje to modré světlo, takže mi to hlídá na úrovni softwaru. No a ten bar, to, co vidíte nahoře, tak je v podstatě jenom shell script. Jsou tam doinstalované fonty a on si to všechno bere a běží mi tam na pozadí shell script. Mám období, kdy žiju úplně bez nějakého status baru a období, kdy mi tam něco běží, teď mi tam běží ten bar. Síť, jo. Když potřebujete, když jste někde, kde potřebujete rychle se někam připojit, tak je to jenom jeden řádek. Takže tady jsem, když pojedete z Londýna do Oxfordu autobusem Oxfordu, tak zadejte tenhle ten příkaz a připojí vás to na palubní Wi-Fi toho autobusu. Když budete někde často, tak si to můžete přidat do konfiguračního souboru. Zařízení se jmenují vždycky podle toho typu zařízení, takže ten hostname, tečka a pak je to zařízení. Tak když mu nastrkáte nakonec tyhle ty informace, tak kdykoliv on tam je a dáte mu netstart, tak on vlastně vám nahodí to, co zná. Záměrně tam nemám ty věci nahoře, takže postupně tam přidávám sítě, který chci tam mít. Eduram je složitější. Ten ifconfig dáte ze standardní instalace. Pro Eduram si musíte nainstalovat balíček VPA Supplicant. A na CESnetu je ode mě návod, jak to udělat a myslím, že ho budu muset spravit, protože se mezi tím něco trošilinku změnilo, ale není to těžký. Tenhle ten návod funguje. Zkoušel jsem ho v té knihovně pro jistotu. Tady jsem záměrně na Open Alt, aby to byla reklama vpravo nahoře, vidíte? Vpravo nahoře reklama na Open Alt, jinak by tam byl Eduram. Tak, textový editování a test processing. To je taky hodně zajímavý téma. Já jsem se tam pokusil vypsat, jakoby jaký editory tam jsou a kde je najdete. A to, kde je najdete, je hrozně důležitý, protože stalo se mi někdy, že z nějakého důvodu mi ten systém naběhl do single user modu a potřeboval jsem editovat. A v tomhletom režimu máte jenom ten bin, takže jsem se musel najít, jak se dá ed použít na nějakou změnu. Použil jsem to a mimochodem někde můžete koupit textový editor na to, abyste měli takovej ten nerušivej způsob, jak psát text. Kdybyste chtěli mít na Unixu nerušivej způsob, jak psát text, otevřete si na plnou obrazovku terminál, puste ed a můžete psát, ani vás nebude, protože tam toho moc neuděláte, tam hlavně píšete a musíte psát dál a dál. Někteří ti, co učí jakoby správně psát, takže se nemáte vracet. Takže ten ed vás tomu donutí, máte ho v systému, je tam. Tak, teďka, když chcete víc, tak VI-ko, to je už user bin, ten dostanete po standardním bootu v multi-user režimu. Já používám Vim, takže já si ho doinstalovávám. Kdo jste si zachytili tu informaci, tak tím, že je tam to user lokál, tak to je doinstalovávaný. To, co je v user bin, tak to je přímo od nich a k tomu najdu i zdrojáky přímo v tom systému, co jsem si já stáhl. A teďka, ano? Jo, dobrá otázka. Stáhnu si balíček, odpověď je rychlá, stáhnu si balíček a za chvilku bude slide, jak stahuji balíček a kdybych chtěl i víc, tak je tam jakoby, jsou nějaký porty, kde si můžu kompilovat. Ale v podstatě někde jsem tam možná řekl, tam jsem to asi napsal, že vlastně v době, kdy se dělal LibreSSL, tak jsem kompiloval ze zdrojáku, ale to bylo vyloženě, že jsem kompiloval celý systém, abych měl to LibreSSL.
ale teďka to nedělám. Teďka je jednodušší to, ale jde to. Balíčky jsou. A ukážeme si, jak je použít. MG je light verze IMAXu, kterou používají OpenBSD vývojáři. Takže pro příznivce IMAXu, kdo by někdy zkoušel OpenBSD, MG je přímo v systému dostupný hned od vývojářů. A kdybyste chtěli IMAX, jo, vidíš to, já mám vlastně tady pod tím, já to asi neoznačím, takhle. Jo, PKG, a vždycky je tam potržítko něco. Takže PKG info ti řekne, že k tomuhle balíčku nějaký informace je, aby to bylo krátký, tak jsem to oříznul. Takže pro ty, co znáte IMAX, tak tahle verze se dá teď hned nainstalovat. A já v editoru mám uložený Vim. A tahle ta prezentace byla udělaná v Plaintechu. Ne v Laytechu, ale v Plaintechu. A používám makra od doktora Olšáka, OpMap. Tak, jak dělám s e-mailama? Další si myslím zajímavá věc. Já vím, že e-maily zní takový jako téma, ale na spoustě přednáškách se mluví o tom, že my máme vlastně ty data, že jo? Na co já s těma e-mailama dělám? Já si prostě stáhnu. To znamená, první, co udělám, je, že z mýho primárního účtu i nějakých bočních účtů si ty data stahuju a oni jsou tady u mě lokálně. To znamená, tadyhle na tom notebooku, kde mám šifrovaný disk, jsou moje e-maily. Samozřejmě řeším nějaký způsob zálohování, k tomu se už asi nedostaneme, ale prostě tohle to je moje primární místo a snažím se o ten notebook nepřijít, snažím se ho mít, nebo je zašifrovaný, takže kdyby se k němu někdo dostal, tak doufám, že se nedostane k těm datům. Mutem to čtu. Když náhodou byste byli v situaci, že potřebujete šahat na nějaký e-mailové služby a la Microsoft, Google a podobně, tak existuje super nástroj, která se dá použít v tom korporátním světě. Další věc zajímavá, aspoň já omlouvám se, jestli něco, co je pro mě zajímavé, není zajímavý pro vás, ale já to asi nezvládnu vypnout, ale neříkat to, ale elektronické podpisy. Vlastně mám od PostSignum ověřený elektronický podpis, to znamená s úřadama a tak dále, můžu komunikovat přes e-maily, dává se mi to tam automaticky, jen musím zadat heslo k tomu klíči. Tam je vlastně další moment, kromě podpisování, je tam vlastně i šifrování, že pokud jen v situaci, že nemůže mít, jakoby, nebo nechce mít e-mail lokálně, třeba chce třeba přistupovat z různých a tak dále, tak je tam i možnost, že vlastně pro třeba i selektivní e-maily, vy vlastně si můžete ty e-maily šifrovat. Že? My, když vlastně vyměníme elektronické podpisy, tak se můžeme na některých e-mailech posílat šifrovaně a když zase někdy hacknou Microsoftí Exchange server, tak vlastně ty e-maily zašifrované budou těžký se k ním dostat, nebo těžší se k ním dostat. Koukal jsem, byl jsem zvědavý, jak dlouho si ten mail držím, to znamená, můj nejstarší adresář je z roku 2002 a mám 432, nebo měl jsem 9. 400, no, skoro půl milionu mailů prostě. Jo? Samozřejmě, že s nima aktivně nepracuju, ale mám nějaký archiv, když jsem chtěl najít toho Steve'a Jobse, tak jsem ho v tom našel. Jo? A když hledáte něco od OpenAlt, tak vlastně tohle je nějaký tool, který můžete použít, jak rychle vám vědou všechny e-maily od OpenAlt. Jo. Plus tam jsou ještě dostahovaný, když jsem si třeba udělal nějaký ty, tak jsou tam i plus tyhle stažený. Navíc, to jsem už jsem nedostal, ale třeba když já píšu, počkej, tam mám někde hezčí terminál, velkýma písmenkama. Tady. Takže výuka se posouvá o 2 hodiny, nebo začátek by byl hezčí, a napíšu, tyjo, teďka je tam minus R, anebo je tam H. Myslím, že je tam R. Tak, no a teď jsem poslal e-mail vlastně jakoby z e-mailu z Ostravské univerzity jako učitel, z příkazový řádky. Mě tam běží ten OpenSMTP server, dívá se, jako kdo to posílám, a když já mu řeknu, hele, ty to posílám jako vyučující z Ostravy, tak on se přihlásí na ten SMTP server v Ostravě, prokáže se, pošle to ode mě a jim to přijde jako ode mě. Jo, takže takhle bleskově můžu vyřešit tuhletu věc. Další zajímavá věc je, že zase jsem použil zajímavá, ale na těch mých serverech vlastně
mám nastavený nějaký SPF 1 kvůli doméně a tak dále. To znamená, moje servery v hostingu jsou fyzický, běží tam OpenBSD a já, když odsud posílám mail, tak on jde na ten můj server, který je na mý doméně označený a vždycky to jde přesto. To znamená, je mnohem vyšší šance, že ten e-mail správně odejde, že ta přijímací strana ho vezme. Pro vývojáře jenom taková rychlá stránka, začínáme assemblerem, končíme Pythonem, mrkněte se na čísla, jdu dál. To jsou jenom aktuální verze. Browsování. Jako, jsou tam takový jako typu Surf, AluaKit, kde můžete rychle něco otevřít, jsou rychlí, krásně fungují. Ale většinou potřebujete něco víc, takže rád dělám to, že když jsou pro mě nějaký články důležitý, chci si je časem přečíst, tak si to přes V3M uložím. To znamená to, co znáte v prohlížečích, že vám dávají čtecí režim a tak dále, tady vám to vyplivne do textového souboru a vy to, si to potom prohlídete, jak chcete. Firefox tam moc hezky běží a z těch bezpečnostních věcí je tam implementovaný Pledge a Unveil. Pledge dělá to, že říká, co ten software, do jakých služeb může šáhnout. A když šáhne jinam, tak ho zabije. Ten systém. A Unveil se říká, do jakých prostorů může šáhnout. Takže Firefox má nadefinovaný, že může šáhnout do downloads a že může, nebo takhle, zapisovat, že může do downloads a zapisovat, že může na tom a pak tam, že může načítat ze spousty různých, abych vám to ukázal, ale nestíhám. Fonty si načte a takové věci. Takže má tam read only a tohle je skvělá věc. Když si vezmete, kolik je bezpečnostních chyb v těch prohlížečích, tak vlastně díky tímhletím se sníží těch počet rizik. Samozřejmě se to neeliminuje, ale těmahle technikama se sníží ty rizika na těch prohlížečích. Důležitá věc, OpenBSD je velmi striktní na zdroje. To znamená, asi jste si všimli i na jiných jako systémech, že současné webové aplikace jsou hrozně žíznivý po otevřených souborech, po paměti a tak dále. Takže je potřeba, když používáte nějaký náročné aplikace, si zvednout nějaký limity v login conf. Prostě jenom takový hint, že v té defaultní instalaci neběží ty složitý náročný webové aplikace. Musí se přidat zdroje. Přidáte zdroje a chodí to. Jo? To Enable Unveil, tam bylo dřív potřeba. Já myslím, že už tam potřeba není. Já to dohledám do příště. Radši jsem to tam dal. Tohle jsou nějaký parametry, co můžete používat, třeba když máte v korporátu proxy, takže takhle si na ní můžete šáhnout. Já si to potom dávám do meníčka, ale většinu věcí vytahuju z příkazové řádky. Balíčky. Kolega včera mluvil Onyx, takže takhle... Jo, děkuju. Budu muset končit. Takže tady je o tom, jak se dá balíčkama... Je zajímavý se podívat třeba, jaký verze Pythonu tam jsou a tak dále. Jo? Tady, jak bych nainstaloval Emacs, jak bych zupdateoval Emacs, jak bych smazal Emacs, anebo na posledním řádku, jak bych zupdateoval všechny balíčky v systému. Tady je, jak bych instaloval. První link je, jak to nainstalovat. A teďka je ta finta, kterou tím pádem stihnu. Na server nedává smysl z různých důvodů i z bezpečnostních instalovat X-Windows. Jo? Takže to tam neinstalujete. A pak, když upgradeujete, tak tohle je nějaký ten sysupgrade, je nachystaný na to, aby vám na dálku zaktualizoval ten systém. No a když uděláte to, že pustíte sysupgrade minus N, tak on počká. Vlezete si do jeho adresáře, kam si to nachystal, smažete všechny X-kový balíčky, pak uděláte ten reboot, takže máte ošetřený vzdálený reboot, aniž byste řešili X-Windows. Nezapomenout ty X-ka smazat. Potom FV update vám natáhá čerstvý firmwary od těch ty DRM věci. Sysmerge vám, jestli znáte pečování vlastně, tak to je systém ala pečování. Ukáže vám, co se změnilo a vy se rozhodnete, co s tím uděláte. Syspatch, když se objeví nějaká bezpečnostní chyba, teďka jich bylo hodně v těch procesorech a podobně, a OpenBSD vydá opravu, tak vlastně syspatchem to tam dostanete. A pkgadd-ui dělá... to i už tam není potřeba, bylo dřív to interaktivní. U je update všech balíčků a i bylo dřív na interakci, už to je to. Přeskočíme, chci vám ukázat obrázek. Jo, takže pokud to někoho zajímalo, doufám, že jo, tak budou slajdy, to znamená, můžete se podívat, co jsem nestačil říct a tenhle ten obrázek si myslím, že je zásadní, protože
Můžeme mluvit o tom, jak to mám zašifrovaný a jak moje zálohy jsou šifrované proti privátnímu klíčku přes klíči přes age a podobně a tak dál. A pak, když někdo přijde a vytluče ze mě ty privátní klíče nebo vytluče ze mě to heslo, tak je mi to k ničemu. Takže jenom, abyste si tohleto uvědomili. Omlouvám se, to nestih všechno. Pardon. Díky. Jo? Tak skvěle. Tak jo, tak já myslím, že... Tak děkuju. Výborně. Takže... Aha, tak jo, skvělý. Takže... Pardon? Jo, takže jsem dostal instrukce, že ještě můžu odpovídat na otázky. Takže jestli jsou nějaké otázky, tak já na ně rád odpovím. Ano. Je zajímavé, používáme počítač velmi podobně. Aha. A já vlastně všechny ty věci, které jste teď říkal, že máte na OpenBSD, mám úplně stejně na Debian. Tak proč vlastně, jakou má, teda vy jste říkal, že jste zkoušel ty různé Linuxové distribuce, tak proč jste vlastně nezůstal u toho Linuxu? Jo. To je vlastně jádro otázky. Jo, děkuji. Takže otázka byla, kolega používá Debian, používá stejně nebo podobně, teď velmi podobně. Velmi podobně, tak ten přesný výraz je velmi podobně jako já, což mě těší, protože super. A teďka proč teda jakoby měl zvažovat OpenBSD, když je s Debianem spokojený? Jestli jste spokojený, zůstaňte na Debianu? Já jsem tam rozdělil. Jo, jo, jo. A proč já? Výborně. Proč já jsem přešel? No, protože ono, s tím OpenBSD jsem byl spokojený, v podstatě jsem postupně přešel jenom na něho a ono potom chcete něco udělat na tom OpenBSD a zjistíte, že už tam máte novější verzi Pythonu, než na nějaký distribuci a teďka řešíte, takže já vlastně na tom OpenBSD si dám starší verzi, abych teda byl stejný a tak dále. To znamená, jakoby abych držel u toho vývojářského prostředí ty stejné verze. Jo? Samozřejmě další je věc taková toho pocitu. Jo? Já nevím, jestli jsem to patřičně tady emočně jakoby udělal tutu, ale když vám hacknou server, jako jo, tak potom nechcete, aby se to stalo znovu. Já doufám, že se to už nikdy nestalo od té doby, nevím o tom. Takže takový to, když sledujete, tamhle prostě v AMD CPUčku je chyba a OpenBSD na to reaguje prostě bleskově. Já si aplikuju syspatch, u toho AMD to bylo ještě speciální, že se ještě musel použít install boot, ale prostě dostanete e-mail. Já jsem diskuzní, původně jsem byl ve všech různých skupinách, teď jsem jenom v té důležité, kde se posílají peče. Jako jo. Takže když mi něco přijde s OpenBSD, tak to fakt přečtu. A teďka vidím, jo, tahle ta chyba, aplikujte tenhle ten patch, takže teďka těch strojů mám hrozně moc, takže na tom nejmín důležitým to aplikuju jako první, vyzkouším, funguje to dobře a jdu dál. No. Takže pro mě vlastně, že mám jakoby stejný to prostředí. A jak jsem, tak teď jsem na nějakém Linuxu potřeboval úplně novým použít Wi-Fi a já jsem zvyklý, že nainstaluji vždycky ten základní systém a doinstalovávám si jenom ty nové věci. Jo? A teďka jsem se strašně díval, že nefunguje Wi-Fi. No a po hrozně dlouhým bádání tak dál jsem zjistil, že u network manažeru si musím zvlášť doinstalovat Wi-Fi. Je to moje chyba, nevěděl jsem to. Ale takže jsem se ho doinstaloval. Takže teď to zní jako drobnost, jako jo, ale tady prostě ten ifconfig použiju skoro na všechno. Já mám vlastně, jakoby, mám dvě lokality propojené IPsecem a fakt to bylo jako pěkný, jako jo. Prostě ty instrukce byly jednoduché, já tam našel nějaké drobnosti, napsal jsem jim, oni to opravili. Mimochodem i u toho OpenBSD občas jsem malinko něčím přispěl. No a ono to chodí skvěle, jako. Takže nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku. Jo, to je asi ta odpověď. Kolega říká stejné prostředí, tak je to o tom stejný prostředí. A takže vy máte na serveru Debian. No, tak je to, takže odpověď je od nás obou, protože máme na těch serverech a na těch svých mašinách, lokálních workstationech stejný systém. To je asi ta odpověď. Jo, díky. A můžu ještě jednu otázku. Máte nějaké orchestrační řešení pro ty servery? Jakože automatizaci nad tím, které... Ne. Ne, všechno děláte jako SSH. Jo, když něco chci, tak si nachystám shell script, který a nějaký copy paste, mám set příkazy nějaký, jo, takže fakt je to takovou kolega, co přednášel o Bešic, aby se mu to líbilo, jako jo. Děkuju. Ne. Jo, děkuju. Díky. Ještě nějaká otázka? U těch hardých, když si máme čas, myslím, jestli se řekne, tak to prvníme. Jdi na ten slide s updatema. Update. Ty jsi tam dal do CD, home, a lomeno si upgrade, potřebko si upgrade. Tady? Jo. Má to tam nějaký důvod? Jo, jo. Ten sys upgrade dělá to, že OpenBSD vydává co 6 měsíců,
když je nová verze, vždycky se přechází o jednu plus, jako, jo. A ten sys upgrade si stáhne ty balíčky a kdybych mu dal minus N, tak to rovnou udělá. Ty máš lokálně a ty jo. Nebo lokálně, ty máš na tom stroji. Já jsem SSHčka na tom stroji pustím ten příkaz, on mi stáhne ty balíčky, já si vlezu k těm balíčkům a řeknu X-kový nechci. A to je finta, to jen tak najde, to je bonus za to, že jste přišli na Open Out, nebo to vidíte na streamu. Jo? Takže to je bonus, vlezete si tam, smažete X-kový balíčky a můžeš jít potom normálně standardně. Ten tady není vidět. V rámci rebootu on na začátku uvidí, že tam má nějaký kernel, BSD, něco a on jede. Aha, takže jde do instalaci. A má nachystaný konfiguráky a on podle nich jede. Pak mi přijde e-mail. Mimochodem úžasná, pardon, zase jsem to použil. Pro mě cená věc je, že cokoliv takhle dělá vzdáleně, mi chodí maily. Takže on udělá upgrade a přijde mi. Tohle to jsem udělal, dostanu ten report. Pokud se něco divného děje na mých serverech, už jenom taková drobnost, že on mi hlídá všechny důležité soubory, jejich checksumy, a když se něco změní, tak mi přijde ráno, hele, změnil jsi tady heslo tohle uživatele. Jako, zní to jako drobnost, ale to je úžasná věc. Jo. Takže tohle to všechno tam funguje dobře. No, čili je to tak, že ten sys upgrade minus N to jako připraví. Tak. Jo. A ten upgrade proběhne v rámci příkazu reboot. Jo. A na startě jo. Ten nový. Přesně. Řádek 2 a ten to CD a RM jenom o tom, že smažu xky. Nechci na serveru xky. To je jediný. To je pro ten server. Jo. Jsem přemýšlel. Ale to odstraní jako plánovaný update xů nebo tam jsou jako xy to já teďka to nenasimuluju, protože já mám poslední verzi. Jako odstraní to ty xy z toho seznamu update. Jo, tam jsou balíčky. Nebo oni tomu nějak říkají jinak, to má jako větší název, je to balík balíků, má to nějaký název. Jo, je tam base, development, games a jsou tam nějaký xy. Jo, xlips tam budou a tak dále, takže všechno, co začíná xem, smažu a on to tím pádem nahraje. Takhle jednoduchý to je. Děkuju, dobrá otázka. Ještě někdo se hlásil? No. Otázka je na VLAN. Nevím. To je taková nějaká ta nadstavba, která je o té průhlednosti, nebo? Aha, tak ne. Tak to, pardon, to tam bohužel není. Takže otázka byla na VLAN. VLAN. Na VLAN byla otázka, jestli tam je. Ne, oni mají ta verze, co se používá, tak je vlastně OpenBSD si nějak upravilo vlastní server, který je nějak opečovaný, taky teďka byl nějaký patch na to. To? Tak jo, takže už sem chodí asi na další přednášku, takže moc krát děkuju. Díky za otázky, když jste přišli. Děkuju.